Když se ptáte, co je Forex, Forex je jenom cizí zkratka obchodování měn, měnový trh je Forex. Na tom trhu se účastní kvantum lidí, kde vždycky jenom nějaký obchod, nákup a prodej měnových párů v tomhle případě. Obchodujeme vůči sobě dva zakotované páry, většinou prostě, nebo naše nejoblíbenější páry jsou například Libra, Euro, prostě v prostředí, ve kterém my žijeme, který je nám nejblíž. Naší práci nebo to, co děláme, je to zanalyzovat, která bude posilovat, která bude oslabovat. Najdeme si, jak, ať už z fundamentální stránky, co jsou ekonomické prostě zprávy a tak dále, jak se daří jedné měně, jak se daří druhé, dáme k sobě a napříč tomu nakupujeme nebo prodáváme vůči sobě. V Anglii jsem byl 2 roky, takže jsem po celou tu dobu vlastně se v tradingu snažil nějak zdokonalovat. Začal jsem studovat všechny pravidla toho tradingu, jak by mohlo fungovat zhruba jako jádro vůbec té myšlenky, jako obchodování, co to vůbec je a tak dále. Potom vlastně jsem byl do Česka, střetli jsme se s Kubem, začali jsme se o to zajímat společně, začali jsme zavředávat do toho tématu společně. Zdokonali jsme se hlavně jakoby fundamentální analýze. Když člověk jako si osvojí ty schopnosti a znalosti v tom, tak ten časový nárok je tak nízký a ten potenciál výdělku je extrémně velký, protože tam jde jenom o procentuální zhodnocení, takže jsme spolu jako přicházeli na všechno. Byli to jsme trvalo ještě aspoň 2-3 roky, než jsme spolu se vytříbili tady těma gurus, prostě Forex gurus světovýma a tak dále. V Česku to ještě skoro nikdo nedělal, v Česku nebylo odkud čerpat. No, takže jsme tomu věnovali úplně všechno, dokud jsme v tom nezačali vidět nějaký smysl. No a pár let později jsme vlastně odešli z prací, protože celou dobu jsme u toho normálně pracovali. To byly začátky vlastně. Tak nějak to postupně, postupně budujeme dál, pilujeme dál. Paradoxně trading jako takovej vás hrozně otupí jako i v reálném životě. Ono to má hrozný dopad na toho člověka, jako na osobnost toho člověka. Ty cykly v tom tradingu jsou takový, že jste chvíli prostě vyhypovaní strašně, všechno super, potom jste ve ztrátě, všechno je špatný. Vy se musíte naučit v tom najít rovnováhu, nebrat to jakoby zvlášť, musíte to brát jako dlouhodobý celky. Náš jako cíl je eliminovat pozitivní, negativní emoce z výsledku těch našich obchodů. Co je hlavní a nejtěžší, ale co si myslím na tradingu, je to, že je to celý prostě o vás. Vy se musíte bičovat sami. Vy se musíte zdokonalovat sami, nikdo to za vás neudělá. To je asi ten nejtěžší faktor, který musíte ovládnout. Trading není jakoby v první řadě jako multilevelová záležitost. Je to služba, když chci tradovat, tak nepotřebuji nic jiného než sebe, kapitál, počítač. A jakmile je v tom zainteresovaný jakýmkoliv způsobem dělení financí z příchodu nových lidí, tak už nejde o trading, ale úplně jiný biznis předávání a přelívání peněz ze strany na stranu. To je úplná blbost. Jo, takže jestli chcete dělat multilevel, tak ho dělejte. Jestli chcete dělat trading, tak ho dělejte, ale ty dvě věci nemají spolu vůbec nic společného. Takže kurzy jako takový, co jsme stvořili, tak jsou rozděleny do 3 různých fází. Ta první je jakási ochutnávka nebo upoutávka na to, jak vlastně ten kurz samotný probíhá. Uvidíte tam video mluvený, jakým způsobem mluvíme ve videu, jakým způsobem píšeme ty texty. Je to pro vás, abyste viděli, jestli je to pro vás zajímavý. V té dvojce najdete to veškerý naše know-how, jenom je to v online formě, ale je to ve formě videí, ve formě textu. Zabere vám to nějakou dobu se tím prokousat, ale je tam jako skutečně komplexní přehled a náhled náš a našich pravidel na ten trh jako takovej. Tam si osvojíte celou tu znalost. S tím, že level 3 je potom osobní kurz, nejde absolvovat bez absolvování kurzu online. Je to proto, aby lidi byli všichni na stejné úrovni. Přidaná hodnota největší té trojky je taková, že individuálně s každým člověkem na tom kurzu probíráme jeho pohled na ten trh, jeho chápání, upravujeme jim ten jejich náhled, protože spoustu věcí může být pochopených špatně. Vznikne nám spousta otázek. A tím pádem na tom osobním ten svůj čas a ty svoje peníze potom mnohem líp využijete s náma a ta konfrontace bude mít mnohem větší váhu, než kdybyste tam šli druhý den. Proto to druhý den ani nepůjde, bude to minimálně týden od toho, co si člověk koupí kurz, aby chtěl ty informace vůbec absorbovat a použít. Nechcem, abyste tady ty videa a tady ty úvodní nějaké naše projevy chápali jako nějakou pozvánku k nám, mermomocí. My rádi budeme mít kolem sebe komunitu lidí, kteří budou s náma jakoby táhnout zájem pro vás. My budeme rádi, že ta komunita poroste, budeme rádi za doporučení lidí, protože to má největší dopad. My chceme změnit takový náhled tady na ty věci, na Forex, na měnový trh jako takový. A to se nám podaří, ale když lidi budou s náma jakoby hrát. Než do ostatní. No jasně, na nikdo neřekl, že jsme lepší než ostatní, ne? Ale jsme.